Tato sezónu už několikrát opakovali teda takovou úspěšnost. Podařilo se nám v roce 2002 vyhrát všechno, za co jsme sadli na které závody, takže není to prvá naše takáto sezóna, ale veríme tomu, že aj do budoucna se to opakuje. V čom tkví to tajemstvo? Už si tak dobře rozumíte s modelou a s vodou? Neviem, někdo hovorí, že jsme talenti, takže ťažko povedať, koľko, čo je na tom pravdy. No, sme bratia a je to vždy výhoda.